holky. No, tak skáž to tak. Jel jsem. Na dvě hoďky. A nedojel jsem. A je. Já jsem přijel do Soudola, Kamaráde. a já jsem zjistil, že tam je lokálka. Ale teď jsem viděl kytary, zpěv, ženy, mladé holky. Tak říkám, jistě to pojede do Půlneka. Já jsem na sednou, Na opačnou stranu. tam se zavřeli dveře a naraz se rozjede. Přijde průvodčí, rovna za dveřama sedí. My jdeme na východ. Ona mi dávám listek, já? Ty na západ. Ona se kukne na to a kaže, kaj vy jedete? To je opačný směr, to je Budišov nad Budišovkou. To je směr Odry. A máte na Půlnech, to je opačně. A já říkám, moja, já se tam dostane. A kolega se na brzdině a povídá, bo tady se ty hory, to tam já jsem zachytil za ruku. Já 2 tašky v